a Kudus a s tím občas můžeš vystřelit z dálky, protože on to tam prostě pošle, je to jasný, tak to prostě je. S tím Kudusem to prostě feeluješ, držíš ten kontroler a úplně to víš, že to s ním můžeš zkusit, že to tam padne a dívej, prostě to tam padne.